Proč mi ty bez stojí na hlavě? Jsem říkal, Tak co ten typek dělal, typek hodil, typek se úplně zbytečně odhalka, on hodil decoy, nic s tím neudělal a odhalil se akorát, kamo. To je retarduje. Já si beru... ne. Já si beru asi sebo za ženu, co? Kámo, nejím se těkám. Kdybych mohl, tak taky to udělám. Nasaj. On je tam! Jak je ta becko, čedle, rychle, Pojď tam pistolku vem! Pistolu vytáhni! Pistolku vem! Ty vole! Pojď tam, No, rychle, to defuse ti to! Ve vodě! Ve vodě! Kamo, víš co, to je minimapa, ty vole! Aha, myslím, že nedostanu. A opovaž se, Rudo. Žádný invite mi neposílej. Johnny Ira mi neposílá, pak se připojí, ne vole? Takže ty takhle, jo? Ty takhle, jo? Jo, mám výskalíku, return, ok. Prosím, green! Green! Prosím, Více, go. Tak neprohrajem. I'm sorry guys for microphone, but I have microphone in my microphone. I am very sorry guys. No! Vidíš na skin? 4 eura. 4 euro. Rukavice? 0 euro. Duš? 0 euro. Molotov garage. Yes, and jump, yes, like that, yes. To je co, kámo, to co hrajem, hororovku, pojďte sem, to je Amnesia. Podívejte se na něho. Au. Jo, to je Tam je, molotov. Hej, aha, čelte. no, bracha, já jdu pryč, bracha, na srdci. Já si Já se učím. Moje full armor. O, jo. Já co se stalo? Jo, ej, Silvo. Co dělám? Co robit? Nevadí to mám. Jsi tož bezhrník. Musíš mít dobrý svah, aby se nezletěl. musíš mít svah dolů. Ať po tebou prostě musíš víc na ten kopec. Jo. Dobré, už já tam letím, kámo. O, konečně. Jo, vidíš. Tak to trvalo trochu moc, hej. Aha. Tak, pojďte. A Je to pozor, hezky. ty to No a hej, hej, bracho, já to nesnáším. To je hezká. Ne. Tak jsem jenom viděl, jak... Mayday! Zabiju! V moři. V moři, kam to není ani jezero. Oh, Ukáž, kolik mám shit! procent? Když tam všichni skočíme, to si všichni toho, kámo, skauta a skočíme všichni tam. Na ten kufřík. Máme to. I'm experiencing hell. Ty vole. Ty vole! Kde je Kalir? Já nevidím tvůj ping tak nějak trochu. Já jsem moc zabil, bracho, já mám tak 5 bilion ping, já jsem moc tak zabil. Skočte! Skočte! Já umřel.